Tak, pane Kubko, vy jako loňský účastník a vítěz kraje, jak se díváte na letošní ročník? Tak určitě, zatím se mi to líbí, naše výsledky. Tak určitě vyhrajou. Ano, vy jste předloňský účastník. Souhlasíte tady s panem Kubkou? Tak určitě. A vy jste současný účastník, jak se vám to líbí? Hezký. Vyštíte. No, zavázání si je důležité. A co říkáte vy, pane Plevko mladší? Já si teda chci vysvět, co by mělo zhůst, no? A to by mělo... Myslíte, že by potřeboval výživového poradce, jo? Já, ale bez zhůst.